Dnes si představíme tlakový hrnec Elite Cook Tesla K70. Oproti K50 má pár vychytávek navíc. Ten jsme si představovali minule. Co je taková zajímavá věc, je tlačítkové otevírání a dání toho deklu vlastně hned k tomu hrnci. Nemusíte ho odkládat někde na stůl. Většinou, když pak vaříte v tlaku, tak je v tom voda a ona právě krásně tady steče do takové kondenzační nádoby. Velká změna je, že je nerezový hrnec, nerezový vnitřek. V tom starším modelu byl teflonový a teflonový se pak poškrábe a nefunguje. A co jsou ty hlavní vychytávky, tak je to pak ve stylu vaření. Máme tady program smažení, kde můžete až ve třech úrovních stupních vlastně smažit při různých teplotách. Jogurtování, takže můžete vyrábět jogurt. Zpožděný start, což je zase zajímavé tím, že když víte, že to budete za půl hodiny uvařený, tak to nemusíte vařit ráno, ale uvaříte si to se zpožděným startem až tehdy, kdy ho potřebujete mít uvařeno. A pak zajímavá věc, pára, kdy vlastně to slouží k napařování nebo blanžírování v páře. Dnes si připravíme tlakové hrnci Tesla K70 minestrone polévku. Tak. Dáme si tam trošinku oleje a začneme restovat. Restovat budeme na programu smažení, kde si můžeme zvolit, jestli chceme hodně nebo málo připalovat. Já jsem nechal tam nastaveno střední, takže nechám střední a budeme si středně smažit, orestovávat zeleninku, takže jakoby smažení. Není to smažení jako přímo smažení, ale restování. Tak, necháme trošku rozpálit a začneme sypat zeleninu. Minestrone polívka je známá, taková italská polévka, velice hustá zeleninová polévka s těstovinou. Proto máme i hodně zeleniny zde připravené, krom toho bílé červené fazole a těstovinu. Vše budeme pak vařit společně a po celkovém osmažení, zavaření by ta polévka měla trvat zhruba 30 minut. Uvidíme, jestli se do toho časového receptu, vlastně časového horizontu vejdeme. Dal jsem si prvně mrkev, mám ji na kostičky, která je nejtvrdší ze všech těch surovin, tak aby se právě restovala co nejdýl. A podle toho, jak hodně budu spěchat s tím restováním, tak jak říkám, zvolím si tu teplotu, jestli méně, středně nebo úplně naplno. Je to rozdíl v teplotách, kdy to střední je kolem 160 stupňů, což je tak akorát na to pomalé restování, abych to nepřipálil. A mrkev, jakmile změní trošku barvu, přidám cibuli. Tak. Mrkev mi zesvětlala, přidám cibuli. Jak jsem říkal, je to zeleninová hustá polévka, tak na zelení zašetřím. Cibulku maximálně mírně do zlatova. Nepotřebuji barvu, potřebuji, aby byla měkká. Opět restovat. Zhruba po 2 minutách dám poslední zeleninu, což je cuketa. To je jedna ze základních surovin na minestrone. Já ji neloupu do minestrone, samozřejmě můžete ji tak loupanou, protože někdo nemá rád ty slupky. A zase zhruba 2 minuty necháme restovat. V této chvíli trošinku zasolím. Zhruba tak na špičku říčky, aby pustila zelenina více šťávy. Přidám bobkový list. Přidám trošku sušené bazalky a oregana.
Můžu si udělat takhle směs, abych to nemusel dávat zvlášť. Trošinku ještě podrtím v tom mezi prstama, aby se krásně rozvonila. Dneska tam budu přidávat dobrého rajčatového pyré, doopravdy z rajčat, to je domácí, asi 3 lžičky. Jinak samozřejmě, když jsou čerstvá rajčata, jsou masitá rajčata, tak je ideální tam pokrájet rajčata, dělat to z rajčat. A v dnešním receptu dáme pyré, orestujeme zhruba minutku. Bohužel jsem si nestihl udělat zeleninový vývar, tak dám zeleninový bujon od kolegů, kteří ho připravili místo mě. Ještě mírně dosolím, zhruba zase stejnou špetku. Zaliju vodou, v případě, že bych si připravil zeleninový vývar, tak zeleninovým vývarem. Zhruba do úrovně tak, aby bylo zalitá ta zelenina, která v tom je. Jinak maximálně do tohohle hrnce 2/3 nebo polovina hrnce je zalitá, je tam i ryska, takže to nepřelejete. Přidám fazole, červené bílé a těstovinu dneska máme místečku. Zavřeme hrnec. Zrušíme smažení. Nastavíme si ručně 5 až 6 minut. Máme vysoký tlak, to chceme, a necháme běžet. Takže teď vlastně se natlakuje a až po natlakování začne těch 5 nebo 6 minut, které jsme si dali, ubíhat. Takže výhoda je, že vlastně opravdu vaříme v tom tlaku jenom těch 5-6 minut. Hrnec nesyčí, nebudete ho slyšet, je velmi tichý. Takže možná zaregistrujete, že to zasyčí, pak to přestane a vaří to v tlaku, který neutíká. Proto je i úsporný, protože vlastně ten tlak stále se nedotlakovává, ale natlakuje se a drží to tlak, který se vyvíjí menší teplotou než při klasickém tlakovém hrnci. Tak, polévka nám dovařila, přešla do fáze udržování. Čili nemusím se bát, že jsem na to zapomněl a že vlastně teď bude tady kypět, převářet, ne. Ona se teď pomaličku udržuje. Takže si odtlakujeme. Tady je vidět, že je tam hodně moc vysoký tlak. Pokud je tam tlak, tak vás to prostě nepustí. Takže musíme počkat, až ten tlak doopravdy celý odejde. Máčkneme, otevřeme, pozor na páru a vidíme, jak se nám krásně uvařila. Já teda s dovolením ochutnám, jestli se to podařilo, jestli těstovinka je pěkně měkká, vidíte, že nabyla, takže vypadá to, že to je dobrá. Výborná, za 6 minut senzační. Jinak mé strany se běžně vaří asi 3/4 hodiny. Tak, můžeme nabrat. Krásně hustá. Mám rád parmazán, když jsem v Itálii, takže si posypu trošku parmazánem. Někdo řekne, že tam nepatří, mě to chutná. A čerstvou bazalku. Takže bazalka do téhle polívky je prostě perfektní. Tu doporučuji pak zakusovat. Přeji dobrou chuť.